Zmizeli? Co? Oh, my se nemůžeme dostat ven! Cože? Ne! Otevři ty dveře! Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Garry's Modu. Tentokrát tady máme další horodovou mapu po dlouhé době a je tady se mnou Citron. Takže zdar lidi, já vás zdravím. O, kluci a holky, budu velice rád, když u tady toho videa zanecháte like, pokud chcete další horodový mapy v Garry's Modu. Mně osobně tady ty horodový mapy v Garry's Modu velice baví, je to něco jiného než třeba Garry's Mod, co? Ne, než Garry's Mod, než Prop Hunt, Hide and Seek nebo GTA videa, je to zároveň zábavný, zároveň takový atmosférický, což si myslím, že je super a kam ty tady utíkáš. Proto budu velice rád, když tady teda zanecháte like, pokud byste chtěli další podobné videjka, což vy určitě chcete, já to vím. Taky budu rád, když se podíváte do popisu videa, kde máte tady ten super skvělej merch a když tak si ho do Vánoc pořídíte. A jelikož se blíží Vánoce a je venku trochu zima, tak jsme si vybrali i takovou zimní mapu, jmenuje se to Frozen Winter, tady ta mapa. A já jsem tady na zemi viděl nějaký dopis, který si asi můžeme přečíst. Co kdybys to ty přečetl, protože já nejsem v angličtině takový jakože skvělej. Mohu se pokusit, tedy já a moje rodina jedeme na prázdniny. No to je pěkné, takhle mezi Silvestrem a Vánocem, a to bych nikam nejel, to by mohlo být taky zkažený. Ale dobře, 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 do malé vesničky. Je tam 27. prosince 2000. To už jsou tady zmrzlí dlouho, a nebudeme předbíhat. Do malé vesničky daleko od města. Vypadá to, že to budou alespoň 3 hodiny jízdy. No a je možné, že potkáme nějakou tu sněžnou bouři. O, počkat, zmizel mi dopis, jo? Momentíček. Tak na to klikni znova. Je to napínavější to čtení, než jsem si myslel. No nic no, ale jsem si jistý, že to zvládneme. Dominika a Antiom už se nemohou dočkat, až se tam dostaneme. Vypadá to, že nám to bude ale ještě docela dlouho trvat. Musím najít nějaký způsob, jak se zabavit a přimět je k tomu, aby se přestali ptát na otázky. Možná to má být nějaké překvapení. No v každém případě zabalili jsme si, pomohl jsem Vicky s tím vším šrotem a blbostma, co si sebou chtěla vzít. Zase mi to spadlo! Oni si myslí, že to budeme číst rychle. Dobrý, už zase to tam je. Nic takového. No a po nějakém čase, když už je všechno připraveno, tak se teda vydáváme na cestu. O, no to je teda super, konečně, hlavně, že o tom musíš psát celého dlouhý dopis. V každém případě podíváme se i na půdu. Vypadá to, že tohleto místo, kam jsme dorazili, patřilo mé babičce. Ha, babička bydlela na půdě, to je spíš vtipný než hororový. No, asi ono. Dobře, v každém případě, než umřela, tam bydlela. Vypadá to, že by tady měla být dokonce i nějaká ta elektřina, a dokonce i snad televize, což by bylo super. No a úplně poslední dva řádky nám chtějí říct, že... To přečti normálně takhle, to ani nemusíš klikat. Ne, to nepřečtu takhle, tam je hrozná tma. Že tady zůstaneme pravděpodobně celé zimní prázdniny a už se nemohu dočkat. No to je okay, pěkné. Pecka, no já teď ten dopis vidím před sebou. Teď to nechci zase zmizet, tak jo. Musíme chvilku počkat, až tady zmizí tady ten krásný dopísek. No podle toho dopisu si usoudil, že máme dělat co, pane? No, jelikož tady je krev, lopata a tenhle ten dopis, tak bych typoval, že už ta rodina je dávno mrtvá, musíme zjistit, co se asi stalo. Asi jo, hele, takže já bych šel tamhle rovně, tamhle po směru tady toho vítru nebo něco. Hele, ne, tady na té mapě, sorry, tady na té mapě se nemá sprintovat, prej. Tohle to je ten dům, o kterém asi psali, hele, někde tam je v okně. To je zničený okno. Ne, jo, někdo tam byl, už tam není, někdo tam fakt byl. Já viděl ty oči. Dostaneme se nějak dovnitř, typuju. No, určitě. Počkej, a kdo jsme my? My jsme někdo random, anebo jsme někdo z toho dopisu? Hele, to se třeba ještě máme dozvědět, ale třeba jsme vrazi celou dobu, víš co, stáli jsme tam u lopaty, u krve. Ale, to dává smysl, ale počkej, ten dopis nedává smysl trošku. A dobrý. Aha, a tak to chápu, to byl průvan určitě, v pohodě. Přesně tak, to byl průvan, tak zavřeme. No, tak zavři ty, dobře. Počkej, výborně. Hele, tak podíváme se sem, co je tady. A je to zamčené, ten průvan asi zamkl i ty stává. Přesně tak, hele, já bych šel tady jsou takový zajímavý dveře, co takhle jít sem. Já klidně půjdu první, já jsem jako v hororovkách, tak... Co se stalo? Nevím, tady jakože nic se nestalo, jenom to udělalo zvuk. Jdu se podívat vedle, dobrý, tady je záchod, to není strašidelný. O, super, kamo, já když jsem točil hororovky hodně často, tak v každý hororovce, úplně v každý, byl záchod. Jo, tak to je důležitý. Ale víš, co by bylo hororový, kdyby tam záchod nebyl a ty jsi na něj potřeboval. Hele, počkej, my se můžeme dostat tudy. Počkej, proč? Koukej, ono to tady je zabarikádovaný takhle hnusně. No to udělal taky průvan určitě. Přesně tak. Hele, počkej, co tady teda? V lednici něco bude nebo nebude? Ale tady vypadá, že není nic. Tady proč to je mají jenom... tři sporáky, mi řekni, ale tak... mají tady jenom. Počkej, to je jaká restaurace? Oni mají tři trouby a ještě tady mají čtyři plotínky. To je no, jaká. Tak...
Počkej, jako na to, že to je jejich barák, je to docela velký. Kolika mají početnou rodinu? No, podle dopisu tam psali o třech lidech plus ten, kdo to psal, takže aspoň čtyři. Hmm, tak to jejich otec musí být riádný alfa samec. Počkej, co? Ne, to bylo ale to bylo tak víš co? Dobrý. Třeba si na Vánoce jako pronajali nějaký ten medium house, jak tam psali. No, je to možný. To nemusí být jejich. Tohle to je jejich. Když jsme vešli do, tak to napsali, že to byl jejich jakoby barák. Ah. A co to je? To nevím. Dělal to nějaký zvuk, hele, strašně to láká jít na tu půdu. Já bych tam nechodil. Počkej, slyšíš to? Jo. Nějaký dejchání. Počkej, pojď tady doprava. No je to zablokovaný, tam je bedna. Pojď sem doprava. Ano, ano. Tady se zavřem, protože se bojím a půjdem tady doprava. Viděl jsi to? Viděl jsi to ty? O, počka, to je ta místnost, jak jsme, víš, to je to okno. Pojď. Jo, jsi si jistý? No určitě to je to okno, koukni ven. Tohle to je jediný okno, ze kterého je vidět někam. To je možný. Tak tady, tuhle... Ty jsi chytrej. Hej, kámo, tady je nějaký. Vem to do ruky. Co děláš? Jo, promiň, já jste kopu z televizi. Aha, vypadá to, že celý článek pojednává o tom, co se tady stalo té zámožné rodině. Jinak... Ale počkej, jinak ty na to nemusíš klikat, ono když svítíš, tak to jako dost dobře přečteš takhle. To jo, ale ne, když tam mám tvůj zadek na tom. Aha, tak to se omlouvám, když tak si to otevři, to je jedno. Je to dobrý. Ona to uvidím taky. Jo, je to teda o té Ermin rodině, které patřil tenhle ten dům. Vypadá to, že měli tři děti a byly to ještě dva dospělí, takže celkově pět členů rodiny. To je pořád docela málo na to, kolik je dole židlí, ale dobře. To je pravda. Vypadá to, že rodina se v tomto domě snažila tedy v tom roce 2000 slavit nový rok, ale zdá se, že se jim vplížil do domu nějaký nezvaný host. Prolomil se podlahou, ozbrojený sekerou, dobře, už teď to zní dost hororově. No, docela jo. A pohyboval se směrem ke druhému podlaží, kde našel svůj první oběť. Byla to 14-letá holčička jménem Anna. Aha, tohle by možná její pokoj. Zdravíme všechny Aničky, kterým je 14 let. No, hlavně zdravíme ty, kterým byla useknutá hlava, protože to se přesně přistalo. Ahoj. Dobře, potom se přesunul do další místnosti, kde zabil 18-letou slečnu, která se jmenovala Lucy. Aha. Tu vypadá to, že bodnul dozad. Se asi zrovna koukala z toho jediného okna, co tady je, takže tohle byl její pokoj. Dobře, v každém případě pokračovala takhle i nadále a byla zavražděna celá rodina a těla se nikdy nenalezly. Vypadá to, že autority okolní, tedy policie, stále neví, co se stalo. Je to možné, a tady ta televize vypadá jako mikrovlnka, btw. No do téhle televize můžeš i něco dát? No můžeš, hele, dobře. Hele, tady je další, tady do. Vypadá to, že 14-leté Aničce asi než umřela, začala menstruace. Myslíš? A není to spíš ten pokoj té 18-leté? Jako je to taky možný, ale... A tak tady není okno, ze kterého by se mohla koukat, no, aby jí vodnul dozad. Nebo třeba spala na břiše, spíš na břiše? No, já spíš teda na zádech, nebo na boku. Dvě televize. Hele, něco mi říká, že až teďkon tady otevřeme tu místnost, tak tam něco bude. Ne, dobře, já to praštím televizí. Co pak děláš s tou televizou, pane? No, pojď já sem. Se bráním. Dobře, jdu tam. Počkej, co? Tady to udělal nějaký zvuk? Praštím to televizí. Aha. Co tady bliká? Části těl. Já jsem sebral klíč. Super, ale jak to, že tady jsou těla? Teď se řeklo, že těla se nenašly, to je musel někdo. A oni jsou ochořelí. Teďkon tady bylo jako teďkon, než jsem vešel do té místnosti, tak tam byly zvuky, jako kdyby je někdo teďkon zabil. To ne, teď koukej, jak jsou ohořelí, ale já si myslím, že to jsou nějaký ozvěny minulosti a ten vrah je možná chtěl spálit a nakonec je vrátil do postele. Všechno je možné, ale já bych šel teda hnedkon teďkon vedle. Počkej, zmizeli? Co? My si nemůžeme dostat ven. Cože? Ne. Otevři ty dveře. Ne, počkej, dobře. musíme nějak přežít, pojď sem nahoru. Praštím to televizí. Co se děje? Myslíš, že je dobrý nápad být v posteli, kde byl někdo zavražděn? A co ta skřínka nad hlavou, abych si... Já si myslím, že na té posteli se dělaly horší věci. Tak proto to je ta krev. Počkej, tady něco zmizelo, nebo? Jak to víš? Jo, už to jde, protože jsem přestali tady být zvuky. On je vrah, porty tady to tady nebylo, kámo. Aničko? Tohle to tady nebylo, otevři se. Počkej. Aha. Zase tam byla ta typka. Tak já jsem ji teď neviděl, ale je to tady celý popsaný. Aha, moje chyba. Hele, něco mi říká, že to byla její chyba, ale nejsem si jistý. Možná to říká ta stěna. Ale tady taky něco leží. Ale jak jsou ty cákance na různých místech? Tady dole něco leží. Jo, sebral jsem fotku, family. Vidíš to? Jak jsou začerněný, viď? Mm-hmm. Ale to jsou jenom čtyři lidi. Ne, pět. Kde je pátej?
Dole, jo, dobrý, na koleni, už tam to viděl. To bylo jenom blbě vidět. Dobrý, aha. Takže pět. Jo a jo. Hele, já tam půjdu, já jsem tady ten statečný a nebojácnej. Vždycky úplně miluji, když hraju něco takového příběhového a mám s sebou někoho, kdo mi to překládá. No, tak proto jsi mě vzal. To je úplně super. No, jako je to jeden z důvodů, ale není to hlavní důvod, dobrý, pane. Dobrý, já jsem se i hlásil do Brna na lektorství. Abych řekl pravdu, tak je to spíš kvůli tomu, že se tady bojím sám. Jo, to je hezký. Tak se mnou se nebojíš, jo? Počkej, co? Ježiš, ne. Hele, počkej, tady něco určitě bude. Co je tady? Pavouci. Páčidlo! Výborně! To ne, vemu. Páčidlo, pavouci. Mám ho! To byl stín. Ne? Tady byla za rohem. Počkej, běž první, ať se na to můžeš podívat sám. Tady byla za rohem. To jsi udělal ty? Jo, to jsem byl, já jdu tam. Já už tady ani to, já už taky tolik ne, ale... Ale ona se podívala. Hele. Ty vole! Já jsem zařval i do hry omylem. Pardon. Co udělal já, ne ty? Zde se bojím. No počkej, máme páčidlo, takže nevím kam. No ale tady není nic zamčenýho, dole pili. Není, tak jdem dolů. Jdem dolů? Taky mě to jinam jako moc neláká. Hele, já bych asi šel ven možná, pokud... Do té zimy, do Sibiře nikdy. Zkus to zkusit, teda pojď to zkusit. Zkusím to zkusit, ano. Musíme najít cestu ven. Hele, jinou... co vypáčit lednici? Musíme najít jinou cestu ven, ono to je zamčený. Teď máš páčidlo. Hele, zkusíme jít do té místnosti, kde bylo to okno. Teď uvidíš venku, ne, někoho. Ne, nic. Ale a konec hororu bude, že nás zavřou za tu vraždu, i když my jsme to neudělali. Ne, já jsem to byl otevřel, já jsem nechtěl. Hele, musíme najít nějakou cestu ven, ale nikdo z nás neví kudy, protože jsme idioti, nebo aspoň teda já. To je blbost. Počkej, tak zkus jít znovu nahoru. To mám projít. Jo, tady! Já. Aha. Wow. Co to? To vypadá jako... Počkej, to je ta babička, který to tu patřilo. No to je jako možný taky. Podle křesla. Počkej, asi tady, hele, pojď. No, nevím, jestli chci jít do tady dopis, zimy. Tady je dopis, pojď dopis. Přečíst. No ale pojď. Co dělá tady, toho by dávno odfoukl vítr. Pojď. Jdu na to, takže počkej. A 29. To by mohla být ta noc předtím, než se to stalo. To bylo ještě předtím. Ale možná ještě noc předtím, no dobře. Něco divného se pravděpodobně děje. Jsou tady jakési klepy, že je tu osoba, která obchází lesem každou noc. No a abych byla upřímná, nebo byl upřímný, nevím, počkej. Kdo to psal. To byl divný zvuk, viď? Něco to tady napsalo. Kde? Dole, něco move on. Prostě dočti to. No to nevím... asi máme pohnout už. No dobře, v každém případě, aby ten pisatel byl upřímný, tak popisuje, že v noci viděl takovou osobu. A nebo to byla jenom jeho představivost. No, v každém případě taky slyšel klepání a takové divné náhodné zvuky večer, no tak to mohl být vítr. No, v každém případě neví, co by to mohlo být. Nedá se to tak úplně potvrdit, protože nešel ven. V každém případě poslední místo, kde tuhle tu osobu bylo vidět, tak byl právě tenhle ten dům. Aha, takže se to nedá tak úplně jako prokázat svědectvím. No, v každém případě Dominika, Antonio a Vicky nevědí o ničem z toho, co tady píšu. A doufám, že se to ani nedozví, dokud odtud zase nevypadneme, nechci je úplně vystrašit. No, v každém případě jsem si jistý, lomeno jistá, že to brzy skončí a že se vlastně nic neděje. No, to my už víme, jak to skončilo. A vlastně všechno je tady super, vypadá to, že děti se baví. Aha, tak možná to píše matka. Aha. To je možné. Užívají si všechen čas, co tady trávíme. No a vypadá to, že už postavili i taky spoustu sněhuláků. No tak to vypadá na rodinnou idylku, ale počkej, ještě ten úplný konec. Ale vážně, kdo je ta osoba, co tady v noci obchází? Doufám, že se nic nestane. Asi můžeme utíct a pojď tady. Tady to vypadá tak jako, že nás to láká sem. Hele, tady byl zvuk nebo někoho, prostě hlas. Hele, prostě někam pojď utíct. Pojď třeba tím směrem, kde jsme přišli. No nevím, jestli máme jít tamtudy, ale třeba tam už nebude ta lopata, nebo něco se změní. Je to možné. Ty, ale divný, že po nás hraje jako chce, aby jsme vypadli. Hele, ne, ta lopata tady furt je, i ten dopis, takže asi, tak půjdeme na druhou stranu zpátky. Kam tam něco je? Tamhle. Fakt? Mhm. Kde jsi? A jo, viděl jsem teďka i tu postavu dokonce. Ono to zmizelo? Jo, to byla ta černá právě. Tady je další budova. Popisovaná v tom dopise. Tady je další budova. To není konec? To je stodola nějaká. Hele, to úplně je jasný, že se auto, to zavře. Auto, ne. Oh! Oh! Oh, aha, my fault, my family. OK. Moje co chyba, to auto? Má rodina. Nevím. Co teď? Je tady zima. No to se nedivím. A mlha. Ale to auto ani neprojede ven. No neprojede nějak ven, ho, tak asi jdeme ven zpátky. Tak by zapadlo do sněhu. Hele, možná nejde jít pod podlahu? Ne. No nejde, já bych šel dál. Pojď to zkusit, jít dál. Dobře. Ty hrozný zimě. Jo, hele, tam něco je. Fakt? A jo, auto vybouraný. No, nechtěl bych tady žít všechny cesty zavátý. Hele, asi dál furt může konec. Tam tě nic není?
Není. Zkusit za mnou, tudy jsme ještě nešli. Hmm, tak zkusíme jít takhle po okraji a něco třeba najdeme. Hele, ta, počkej, tady viděl jsi tuhle malou místnost? Jsem... Počkej, tady něco leží. To je kontejner. No tady jo, něco leží. Jo. No nic, kluci a holky, tohle je všechno pro první part tady z té mapy. Můžete se brzo těšit na další, budu velice rád, když dáte palec nahoru. A čím víc palců tady bude, tím dřív vyjde další part tady z té super mapy. Děkuju moc Citronovi, že jsi zúčastnil tady toho videa, jeho kanál budete mít dole v popise, budu taky rád, když se podíváte do popisu videa na merch. A no nic, doufám, že vás tady to hororový video bavilo, budete se těšit na další part a zatím čus.